Ahoj všichni. Ty jo. To je tady zmrzlina. Já chci taky. A kdo je to tu ještě? Ahoj krásko. Jak se máš? To je fešák. Co jsi zamrzla? Super, myslím, že to skvělá šance dát tvojí zmrzlinu. Jak se nestydíš, to je moje. Páni. A všechna zmrzlina pro mě? Super. Je špatné krást cizí věci. Špatné, ale velmi chutné. Kdo to udělal? Proč jsi takový zloděj? Nevadí, já mi ještě ukážu. Zkuste mi ukrást ještě něco. Pojďme zjistit, co je uvnitř. Naprosto souhlasím. A to je všechno? Jen jedna sušenka na tři? No jo, to nám nestačí. Co budeme dělat? A myslím, že vím. Je čas losovat karty. No, a já sušenku ani neskusím. Nemáš štěstí. Pokud tady udělám rychle. Ne, nešehne naší sušenku. Teď vytáhnu kartu já. Hurá! Můžu do ní kousnout. To znamená, že já budu muset jenom lízat. A já jsem tak chtěla jíst. Haha, dneska mám štěstí jenom já. I když mám nápad. Samantha, můžu být první? Do toho. Stejně to nemůžeš sníst. Se to nesním, ale slíznu to nejchutnější. Bílou náplň. Co? Ty jsi mě nic nenechala. Neboj, speciálně pro tebe jsem tam nechala trochu slin. Tak tady to máš, dobrou chuť. Mimochodem, mé sliny jsou dobré. To je noční můra. Jaká ohavnost. Uj, mám pocit, jako by mě olíznul pes. Hej, a já si mám co společného. To je hrozný. Je čas otevřít. Můžu teďka já? Prosím, podíváme se, co tam je. Ojoj, vypadá to jako kaktus. Možná bude čokoládový. Musíme to zkusit. Ne, není čokoládový. Je skutečný. Au. To je hrůza, teď to je jako jehly. Vím, jak ti pomoct. Mám tady trochu náplastí. To je přesně to, co potřebujeme. Děkuji, Jacku, jsi opravdový gentleman. Vypadá to, že je čas na karty. Ne, jenom ne tohle. Hurá, vyhrála jsem. Já ho budu muset olíznout. A já koušu, hrozný. Jo, žádné štěstí. Hlavně být první. Co, já nechci být první. Budeš první? Jako děti se hádají. To je tvé, ne tvoje. Tak dost, nechte toho. Ten problém vyřešíte možná nějak jinak, ne? To je dobrý nápad. Kámen, nůžky, papír. A zdá se, jsem vyhrála. Takže Jacku, ty budeš první, kdo bude lízat. Tak je to aspoň spravedlivé. Jak to bolí. Chudák Jack. To byl jen vtip. Ve skutečnosti ten jazyk není skutečný. Hloupý vtip. Teď ho musíš olíznout doopravdy. No jo. No dobrá. Nebudu riskovat. Mám nápad, jak udělat ten kaktus celé neškodným. Tak to nebude pichlavé. Hej, opatrně. Letí to přímo na nás. Jsem celá odjehel. Nereptejte, za to teďka můžu klidně olizovat ten kaktus. A Ember do něj může kousnout. Tak, já to zkusím. Já jsem pořád celá odjehel. I oholený kaktus chutná hnusně. Fuj, to je nechutné. Proč to na mě pliveš? Proč zase já? To jsem nebyla já. To všechno ona. Čím to tak voní? No zdá se, že je to spod víka. Musíme zjistit, co tam je. Toho jsem se bál. To je ryba. Fuu, nechutný.
špinavá ryba. Come on! Ale karty nikdo nerušil. Oh no! Sakra, budu muset lízat. Hurá! Hurá, nedělám nic, mám štěstí. Co to bylo? To je jedno. OK. Takže já ji budu muset kousat? No ne, nesouhlasím. Ano, ano, budeš muset. Je to těžší, než jsem si myslel. Bojím se. Ale musím to zkusit. Ještě chvilku. Nebudeme čekat. Tak, já ti pomůžu. To je opravdu rychlejší. Fu a hamnost. Jak jsi mohla? Pomstím se vám. Tady. Je svoji rybičku. Co jsi to udělal? Nebyla jsem připravená. Já se pozvracím. O, to je smrad. Ale to není vše. Pořád tam máš celou polovinu ryby. Nech mě na pokoji. Au, to bolí. Proč se takový? No, podíváme se. Jdeme na to. Tyjo, to je takový obrovský dort. Už ho chci jíst. Ale ještě je brzy. Karty jako první. Už jsou hotové. Rozeberte si je. Super. Můžu ho celý olízat. Hurá, já budu jíst. No, a já nic nebudu dělat. Ale proč bych měla trpět? Taky můžu ten dort zkusit. O, jaký vynikající. Ten bych jedla navždy. Tak, drž ruce dál. To není tvůj dort. Jste hladový, mohl by se i podělit. Mně ho samotné umálo. Možná, že to stačí. Je to i můj dort. Jak je chutný. Dost. Musíš se mnou podělit. What? Co děláš? O, dort na nose. Super. Máš pravdu, ten dort je prostě úžasný. Samantha, můžeš se s námi podělit? To určitě, to je můj dort. Nikdy. A tak. Tak na, tady máš. Co jsi to udělal? Já si tě teďka pomstím. No, a je to. Ty ode mě dostaneš. To jsi neměl dělat. Hej, netrefila ses. Ty ses úplně zbláznila. Myslíš, že tě to moc sluší? Zajímá mě, co pak tam je. Jej, to nebude dobré. To je hrozné. Takovej humus. Fuj. No, a já to ještě ke všem budu jíst. Hurá, mám štěstí. A já? OK. No dobrá. Líža, to nebude tak strašné, když si zacpu nos. Opravdu to není tak děsivé. A co, když ti sundáme ten kolíček? Fu, to je humus. Dejte mi můj kolíček. Jacku, teď ty. Okay. Ach ne, nemůžu to jíst. To je nechutné. Ale musíš. Proč nemám takové štěstí? A je to úplně bez chuti. Konečně trochu čerstvého vzduchu. Jo, to je super. Radujete se brzy? Mě je nějak divně. Ach ne, zase ten smrad. Oh no! Pomozte! Padám, zachraňte mě. Ups, to nebyla moje chyba. Pojďme se podívat společně. Oh, huba buba! Ano, zbývá jen vybrat karty. Co budu mít? What? No, a nemůžu to ani jíst. Okay. A já budu žvíkat žvíkačku. Jak skvěle. Lízat. No a žvíkačka se má přece žvíkat. Okay. Tady, chytej, budeš první.
Super, doufám, že to bude dobré. Tak, olízneme to. Bingo! I když nebudu spěchat, olízu jí celou. What? Tak to bude ještě lepší. Ty tak celou zničíš. Možná, že už stačí. Dej mi. No, a teď je celá ve slinách. Ale já jsem si to užila. Ne, nebudu jíst, to je nechutné. A hej, a zase, co já s tím mám společného? Fuj, teď už určitě nikdo nebude. Holky, já jsem tak zvědavá, co nás tomhle kole čeká. Myslím, že se vám to bude líbit. Dostanete celou hromadu živých švábů. Jen se podívejte, jak jsou roztomilí. A blé. Je mi líto, ale stejně budete muset kreslit. A kreslit budete s pomocí těchto malých náprstků, které vypadají jako malé ručičky. Bude se vám to opravdu líbit. Je to trochu neobvyklé, ale zamilujte si to. Čas běží. Rozhodně nechcete šváby dostat. Ale stejně se musím pochlubit svými uměleckými schopnostmi. Myslím, že se mi to fakt povede. Doufám, že jo, protože jinak nebudu mít pro někoho kreslit. To snad ne, zlomila jsem pastelka. Čím teďka mám kreslit? A jasně, mám ovsesko. Doufám, že mi pomůže. Krása. Teďka zase můžu kreslit. Co se děje s tím ovsesávátkem? Ach ne. No, teď jsem celá odpilin. Ale pastelku mám ovsesanou. Teď už jen odfouknu ty plyny z papíru a můžu se pustit do malování. Hotovo. Hej, co si myslíš, že děláš? Ty jsem celá odpilený a... Neboj, pomůžu ti. Děkuju moc. To je o tebe velmi milé. Teďka už si to nebudu mít za zlé. Co to sakra je? Odkud si tu vzal ten papír? Jo, čo mám bez toho nechat? Čeho? To je odrzost. Co pak nechápeš, že mi bráníš malování? Musím se soustředit. Dobré, to hnedka uklidím. Páni, ty máš ale krásný obrázek? Myslím, že se taky vezmu. Hej, kde mám výkres? Blíží se konec kola. Máš naprosto pravdu. Kolo je u konce. Je čas ukázat, co jsem povedl nakreslit. By to mohla bys nakreslit líp. Nelíbí se mi to. Milo, kde máš práci? To nepůjde. Ty rozhodně nevyhraješ. Jučo, ty jsi mě potěšila. Moc se mi líbí tvé kresba. Hej! Protože je moje. Stop, holky, nenadávejte. Co se stalo? I když... Vůbec mě vaše problémy nezajímají. Mám do svých vlastních. Milo, tady máš šváby. Měla jsi se snažit. To je hrozný, já jsem se snažila. Páni, tolik švábů najednou jsem ještě nikdy neviděla. Co je na dně? Je to něco lesklého. Wow, je to prstýnek. S pravým diamantem. Páni, to mám štěstí. Jo, opravdu má nádhera. Holky, tentokrát vás čeká ještě neobvyklejší výhra. Máte rádi chobotnice? Jo, jedna z vás získá tuhle sliskou, ale moc roztomilou chobotničku. Děláte se srandu, fuj. A malovat budete těmito barvami na sklo. Doufám, že to zvládnete. Vaše minuta už běží. Když jsem byla malá, malovala jsem mi často, takže musím vyhrát. Ach jo, vypadá to prostě jako čmouha. Musím to se nějak dostat. Jo, kdo si takhle může zkazit práci? Já se chystám nakreslit opravdu něco skvělého. Možná, že je naší odměnou opravdu strašidelná chobotnice, ale i to se dá nakreslit roztomile a opravdu hezky. Podle mě to mám pěkný. Naprosto souhlasím s Milou. Čím líp je chobotnice nakreslená, tím menší šance je, že dostaneš skutečnou. Jej, došla mi modrá barva. Oh no! Milé, snad nebude vadit, když si půjčím její. Hej, to jsem nějak nepochopila. A poprosit mě o dovolení?
se ti bude líbit, až bude ta lavička s barou, to je navždy. To je sranda. Ale ne, co se to děje? Jak ji mám odlepit? No, nejlepší, že to musím dokončit. By to, co se nakreslila? Asi něco děsivého, to je noční můra. To je o to velmi neslušné. Budu ti muset dát lekci. S rozbitým sklem to určitě necháš. Ne, co mám teďka dělat? Nechci tu chobotnici. I když... Lepidlo, které jsem použila na žert, by mi mohlo pomoci. Skvělý nápad. Holky, čas se krátí. Je čas se pochopit vašimi výkresy. Hej, come on! Jučo, ty jsi tak dobrá. Vypadá to prostě bezkonkurenčně. Vy to, ale to je práce, to je prostě nějaká nepopsatelná hrůza. To bohužel není dobré. Milo, taky jsem o tebe čekal víc. Kdy se ti povedlo to skoro rozbít? Naštvala se mě. Myslím, že bude spravedlivé, když ty chobotnice dostanou dvě soutěžící, kterým jsou pravidla soutěže úplně lhostejná. Vy to, Milo, chobotnice je vaše. Jen od toho jeste. A já se na to budu dívat a smát se. A nemusíte se vymlouvat. Tu chobotnice se jim musíte sníst. Ochutnáme to. Fuh, to je nechutný. Nemyslela jsem, že to bude tak hnusný. Teď si to bojím ochutnat ještě víc. Fuh, je to opravdu nechutný. Juče, co se směješ? Mně se nebude nikdo smát. Vy to navrhuji, abychom Juče ukázali, kdo se směje jako poslední. Máš moji plnou podporu. Juče, chytej. Hej, co jste to udělali? To je nechutný. Teď mám místo vás sucha padla. Jak teďka mám žít? Jste tak zlá. Jaká se bude tohle kola výzvy? Tentokrát máte na výhru štěstí. Podívejte se na toho roztomilého pejska. Jedna z vás dostane. A budete zase muset malovat něčím velmi neobvyklým. Udělejte si obličej, jako byste byli tím nejroztomilejším pejskem na světě. Máte na tom jednu minutu. A ta už začala. Tak, nemůžu prohrát. Moc chci toho pěknýho kámoše. Jeho taky chci. Teď si musím pospíšit. Jo, všichni bychom ho chtěli. Jednou už jsem malovala psí obličej. Nemyslela jsem si, že tuto dovednost budu moc ještě někdy použít. Holkám to docela jde. Musím to napravit. Hej, co jsi to udělala? Všechno si zničila. Ups, je mi to líto, ale nebyla to moje chyba. Víš co, tu máš. Budeš vidět, tak mi bránit v malování. A tak. Tak tady taky máš. Ať si ty všechno smije. Proč je tak nemáš ráda? Vy jste tak děsivé. Teď už nepadáte jako psy, ale jako duchové. Hlavně na mě nešahejte. Čas vypršel. Je čas se rozhodnout, kdo se stane majitelem tohoto pejska. Vy to je hrozný. Za to, na něco takového se nemůžeš dívat. Milo, ty nejsou nic lepší. Tvůj make-up prostě není tak děsivý, ale stejně vypadáš jako roztomilý pejsek. Jučo, ty jsi svedla skvěle. Je to tak, získáváš nového kamaráda. Hurá! Podívejte se, jak je pěkný, roztomilý. Na co se díváte? Musela jsem nějak porazit konkurenci. Co to smrdí? Ach ne, roztomilý pejsek kakal něco nemoc roztomilého. Fuj, to je hnus. Teď jsme dostali pejskami a to je jeho kakání. Spravedlnost existuje. Holky, v tomhle kole na vás čeká nádherná výhra. Podívejte se na ten nádherný náhrdelník. A jedna z vás dostane. A malovat budete s těmito lahvičkami, které obsahují barevné lepidlo se třpytkami. Myslím, že to bude super. Čas běží, jdeme na to. Vím jistě, že já vyhraju ten náhrdelník. Ostatní holky se prostě nezaslouží. Jak vůbec vytlačit to pitomé lepidlo? Ach ne, všechno je zničeno. Jak ho teďka dám pryč? Možná jsem to povede zavolat jinou barvou? Ne, nic nejde. Co dělat? Jo, že to není vtipný. Já ti teďka ukážu. Ne, ne, nechte mě. Já maluju. Ale já vůbec nevím, jak se náhrdelník kreslí. A ani ostatní ho nesmí dostat. Milo, nic ve zlem. Ale budeš muset pocítit sílu tohoto lepidla na sobě.
Všechno jde perfektně. Stačí předjet pár červeného lepidla. Úžasný. Co to je? Proč se tohle přeplak na ruce? Juče, to všechno ty? Já? Ne, to by to. Ach tak. Tak to taky budu muset zjistit, jak dobré je to lepidlo. Ale ne na ruce a na obličej. To máš. Myslím, že to mi sluší. Pomoc! Sudejte ze mě tu hrůzu! Ach ne, teď mi chybí půlka obličeje! Musím to obočí okamžitě vrátit na místo. Milo, neměla se se mnou zahrávat. Teďka ti ukážu. Stop, čas vypršel. Ukažte mi, co máte. Vy to, opět si mimo hru. To je hrozná práce. Neurážej se. Jučo, ty nejsou nic lepší. Holky, co se vám to stalo? Umíte vůbec kreslit? Milo, ještě, že ty mě vždycky uděláš radost. Myslím, že jen nepochybuje o tom, že cenu získává Mila. Gratulujeme. Páni, to je krása. Teď budu ta nejhezčí holka široko daleko. Jučo, chtěl bys taky takový? Chceš, že ti ho dám na chvíli? Jasně, že chceš, ale stejně ti ho nedám. Ty podvodnice. Tak ho nikdo nedostane. Co jsi to udělala? No, a já už jsem se cítila jako princezna. Byl tak krásný. Holky, měly se vidět své obliči. Žádný náhrdelník jim nepomůže. Proč mají všichni to tak dobrot a já mám jenom jednu čokoládovou tyčinku Twix? Doufám, že bude alespoň opravdu dobrá. Hej, dávej pozor, kam házíš ty odpadky. Nebo co mi uděláš? Nech toho, fňukáš jako holka. A vlastně, přišla jsem na to, jak tu Twixku rozdělat na několik výborných část. Pomůže mi s tím Pilka. Teďka ode mě dostaneš. Nech toho, zraníš nás. To bych ani nechtěla. Tu Pilku jsem se vzala na tu Twixku. Vy s tím nemáte nic společného. Ale i tak jsme utrpěli. Utrpěli? To je přece Twixka. Takže každý drbeček je velmi vzácný. To je vynikající. Už dlouho jsem neměla Twixku. Je prostě úžasná. No, takže teďka je to jde na mě. Ale nejprve se musím zbavit těch obalů. A teďka to můžu jíst. Páni, odkud se z ní bere taková chuť k jídlu? To je ten Twix tak dobrý? Jasně, že je. A víte, k čemu se čokoláda skvěle hodí? K mlíku. Hej, proč mi všichni něco házejí? Ani se nemím představit, jak to je dobrý. Čokoládový mlíko, čokoládový tyčinky. Tolik čokolády. Hej, vy na co civíte? Johne, mohl bys taky začít. Právě jsem přišel na skvělý nápad. Jen jíst, to je nuda. Ale posledně to prozkouběš? To už je mnohem lepší. A Nutella bude skvělým spojovacím prvkem. Wow, Johne, ty jsi skutečný stavitel. Každý chlap, který za něco stojí, by měl umět stavět. Zvlášť, když jde o čokoládové věže. A holky by měly mít možnost jíst všechno to, co postavili kluci. No co, ochutnáme to? Hej, co to děláte? Proč se ta věž hýbe? Johne, je nám to líto. Jde jen o to, že ta čokoláda je prostě vynikající. To je v pohodě, zachránila mě helma. Páni, kolik je tu chipsů? Hodně. To není pravda. Vy jich máte hodně, ale já jsem dostala jenom jeden velmi malinký kousíček. Vidím ho jenom s lupou. Ten laboratorní sudek vypadá ve milé kávě. Myslím, že bude moc a moc dobrý. A taky velmi, velmi malý.
Že ona asi neřadě. No konečně. Zrovna jsem dostal takový hlad. Kdo takhle zavírá čipsy? Takhle nikdo nemůže ani otevřít. Bez pomoci to nezvládnu. No, teď už je to jiná. Teďka vám ukážu, jak správně jíst bramburky. Ale op. To je dobrý. Ale... Jo, teď si ti doslova můžu zamotat hlavu. Teďka už můžu jíst já své dobrůdky. Au. Hej, to stačí. Už tak mě bolí hlava. Nemůžu si pomoct. Ty Pringles jsou fakt výborný. A mě zachrání helma. Sotva ty rány necítím. Ale vím, jaký můžeme dát lekci. Jediné, co musíme udělat, je zeškodit toho bramburkový hrad pomocí tohohle nákladňáku. O, oh, jak to je lahodné a tvrdé. Jo, Emo, s tím bonbonem máš ale smůlu. Díky, Terin Blesku. Bez tebe bych to fakt nevěděla. Ještě však není vše ztraceno. I ten nejmenší bonbon na světě může vyrůst pomocí nejmodernějších technologií. Jako třeba s pomocí iPhoneu. Páni, nemyslel jsem si, že je tohle možný. To se pešně je. Je to možný a taky velmi vynikající. No, Johne, teďka ty. Já s ním ty skytos všechny najednou. Jste připravené? Jo, my jsme, ale ty asi ne. A na tomhle stole ještě víc bonbónů. Ruce pryč, to nejsou tvoje bonbóny. Jsou jen a jen moje. Ale nemůžu se rozhodnout, jakou barvou začít. O tom budeme muset rozhodnout pomocí loterie. No, tak které bude jako první? Juku, zelená. A teďka s ním všechny najednou. Skvělá loterie. Možná, že něco bylo se i pro mě? O, oh, wow. Mega skytlska. A ještě jsou v ní taky bonbonky. Kouzlo na loterie. Taky něco chci. Johne, miláčku, dej mi taky nějakou sladkost. Nestihla jsem se vytáhnout los. Jasně. Já jsem laskavý. Takže se sama podělím. No, opět měl všichni štěstí, kromě mě. Mám jenom jedno žilé oko. Johne, proč se směješ? Mám sice jedno oko, ale taky bude moc dobrý. Zdá se, že mi Emma vnukla jeden skvělý nápad na jeden žertík. Vypíchnuté oko nenechá nikoho stejným. Podívej se, co jsem si udělal. Nemám oko. A jaká hrůza, dej to ode mě pryč. Hoj. Pomoc. Vidíš, Emo, lidi kolem tebe trpí. To je tak zajímavý film a vynikající Nesquik. A odkud jsi to vzal to oko? Thank you. Come on. Doufám, že po těch hloupých vtipech teďka to oko uklidní. Souhlasím. Taky bych se do takový dala. Johne, na co čekáš? Na nic.
Prosím, mám jenom pevnou vůli, na rozdíl od vás. Ale máte pravdu, ty oči jsou fakt vynikající. Hele, možná, že mi taky dáš. I mě. Jsem přece kamarádi. Holky, nehádejte se. Stejně vám nic nedám. Prosím. Řekl jsem, že ne. O, co se děje? Nějak moc dobře vidím. Aha. Koukni na něho. Bystrozraký John.